Takže vítejte u dalšího videa, jsem Soundcraft. Dneska vás vítám u game devlogu. U dalšího game devlogu na Smusalife. Dneska, jak můžete vidět, tu máme chapter 3, která teďkon je nově, nebo teďkon ještě není ani trošku hotová. Takže si dneska tak nějak uděláme tu chapter 3. Chapter 1 je hotová, chapter 2 je hotová. A teda tím pádem teďkon chapter 3. Tady v podstatě půjdeš na vlak. V tomhle chapter teda půjdeš na vlak ze skály. Nebo z prostě... Tady prostě vyjdeš ven v podstatě na vlak. Na hlavní nádraží, odkud budeš muset jet prostě dál. Jo, a tím pádem prostě teďkon půjdu dělat pozadí. Já nevím, jestli bych nepoužil náhodou pozadí z chapter 1, jak si můžete pamatovat, z dema. A nebo bych zkusil vytvořit úplně nový, takže ještě uvidím. A jo, uvidí se. A pak ještě budu dělat bloky, protože tady tohle se bude písečná část. Takže tu bude písek, takže tu udělám trávu, písek tak nějak. A pak až pojedeš vlakem, tak tam bude písek. Nevím, já nevím, a tam asi hodí mi tohle. Jdu a do Aseprite a jdem teda na bloky. Kdybych použil, nebo už tady budou písečný, počkej. Já už bych to sem dal, asi možná už písečný, jako jsem ven. No a ještě uvidíme, já to nějak namíchám. Počkej, takže toto, ne. Trošku světlejší. A hodím to sem nahoru. Asi. Pak co nejsvětlejší. Sem. Pak trošku tmavší. A to už zaberu celý. Tady trošku poupravím pár jako by děr, že tam budou. Ano, a tady to možná prostě obrátím akorát. Takhle, pojďme akorát toto. Ne. Tohle chce vložit. Píseč. Ne. Bloky. Export. Tak. Takže první, co udělám, je, že sem hodím jakoby tu skálu. Počkej, ale to nemá to, počkej. Collider, mesh collider, ne. Tyler. Ok, to sem přidám ty bloky, počkej, to je Smusalife. Oh, jo, já to neuložil do bloku. Ok, teď jdu multiple, sprite a sprite editor a jdu dělat ty jednotlivé věci. Vám, že to mám správně, tady je jeden blok, tady je čára. Tady, tady, takže dobrý, ok. Bohužel nejde to kopírovat, takže to nemůžu nakopírovat, nebo aspoň jsem nezjistil, jak se to kopíruje. Třeba to někdy zjistím. Ok, a máme to tady. Jsou tu písečné bloky. Takže tady to tak nějak povede dopředu. To udělám pár jiných bloků i. Vypadají dost nice. Ale tady jak vyjdu z toho. Počkej, já mám nápad, to je takový divný, počkej. Tady to vymažu a tady prostě udělám nějakou díru takhle. Jo, a tady bych pak hodil takhle toto. Jak z terárie, mi to trošku připomíná, na tyhle ty rohy, to je strašně jako rohy prostě. Tohle se odstraním. A to je z čist takhle. Tak já pak se ještě vytvořím další Taylor map. Tady.
to stejný. A ty tam hodím ještě to světlý jako pozadí ještě. A pak bych tam ještě přidal nějaký ty. Že tam bude něco vyset ze zhora, tak. Když bych chtěl ještě přidat, já jsem přidat pár takhle výstupných bloků. Co se mi tady nelíbí je, co bych předělal, je tyhle ty bloky, jak jsou tady hranatý. Jak jim tam chybí jako ta čára prostě hnědá. Takže v téhle si pasáži bych to udělal tak nějak. Potřebuji takhle celý, pak jedna strana, stejně to vezmu, až nakopíruju sem. A ještě přidám tuto stranu, horejšek a skopíruji ještě tohle. Roce uložit sem a tady hodím taky horejšek. Fuck. Horejšek. Takže mám jenom dvě čáry. Jednu. Taky jednu. Pak tu samou i s čárou nahoře. Tuhle stu s čárou nahoře a pak celý takhle toto. Jako na nějaký třeba malinký vršek. Tady přidám taky takhle čáry. Teď jsem zapomněl. Jo, tady. Proč se vyplu nahrávání u kamery? Počkej. Tohle sem. Nice. Počkej. Jo, dobrý. Nice. Teď to vypadá o dost hezčí. Počkej, proč to ještě je zvuk? Proč to mám zvuk toho? Tam je zvuk z té chapter 2. OK, je to tady? Nice. Yes, je to tady. Takže game object. A hodím sem tohle. Ať to je taky zase jiný zvuk, než v chapter 1 nebo v chapter 2. A možná bych se mi udělal jednu mapu z Half-Life 2. Bych se mi dělal jednou do Unity, ale teďko nebudu dělat ji ve 2D, což bude možná lehčí. Kámo, tak to si vyhraju, to si nechám na video, až tu mapu budu dělat, takže se můžete těšit, až tu mapu budu dělat. Tak ještě bych tady udělal takový ty detaily, prostě takový ty uschlý, prostě trávy, prostě trávou uschlou, ale tu udělám asi až pak. Teď na to kašlu. Co udělám pak? Nebo ji uděláme teďko, proč ne? Ještě to vemu, stroce. Edit. Horizontál. Jak je to velký? Je to moc velký. Yes, je to moc velký. Jenom prostě takhle malinký. Takhle prostě. Nice, to vypadá vodost lepší. Takový živější. A je to v podstatě před tím typkem, takže to bude takový
takový prostě dobrý feeling. Takový menší detail. Ta část se mi zatím líbí, takže jo. Těším se fakt na to, až budu dělat tu mapu z Half-Life 2, ale teď už asi nebudu. Takže máme takový základ. Asi to savenu. A proto vy i já se můžeme těšit na další díly z tohohle chapter 3. Napište do komentářů, co si o tom zatím myslíte, co byste třeba poupravili. Já to v příštím dílu třeba poupravím. V popisku máte Discord server, můžete tam klidně, můžete s náma pokecat a poslat nějaký klidně nějaký pixel arty, který se objeví v této hře. Takže tohle to bude všechno pro tohle video, já se s váma loučím a do příštího videa zatím. Čau. Thank you.